lidi. Vítám vás u natáčení mého videa. Dneska máme středa, je 21. prosince. Blíží se nám Vánoce, což je super. Na ty už se moc těším. Zase v rodinném kruhu, pohodička, hodně jídla, čas na trénink, žádná práce. Super. Dnešním dnem mi začala dovolená, takže jsem se rozhodl, že natočím takovou sérii videí, ve kterých znázorním, ukážu a budu se snažit nějak vysvětlit návrat na závody, zase do režimu přípravy na závody, ježdění na závody a všechno kolem toho. V letošním roce 2016 jsem měl závodní pauzu, nezúčastnil jsem se žádných závodů, v podstatě jsem ani netrénoval žádný disciplíny, neměl jsem celý rok žádný nářadí v ruce. Cvičit jsem samozřejmě chodil, ale bylo to takový docela nárazový. Bylo to takový nárazový, což znamená, že jsem třeba jeden, dva týdny chodil pravidelně, obden. Byly 3-4 tréninky v týdnu. Pak zase bylo období, kdy jsem třeba 2 týdny necvičil. Takže nebylo to tak, jak bych si představoval. Nicméně nezávodil jsem z rodinných důvodů, to možná ještě někdy zmíním, co byly ty důvody. Nicméně dostal jsem povolení od manželky, že 2017 si zase můžu zazávodit, což jsem rád. Výhoda toho, že jsem 2016 nezávodil, byla taky to, že jsem načerpal motivaci, která už, co se týče těch domácích závodů, nebyla taková, jak bych si představoval. Takže teď jsem zase hodně nabuzen, nakopnut, těším se na závody. Moje váha, když jsem ještě závodil, byla nejvíc 151 kg. V letošním roce ta váha samozřejmě klesla, protože tam nebyly žádné doplňky. Stravu jsem se teda snažil jakž tak držet, ale taky to nebylo ideální. A ten trénink samozřejmě. Nicméně váha zůstala na nějakých 145 až 6 kg, což mě docela překvapilo, protože jsem čekal, že spadnu o dost víc. Nicméně váha zůstala celkem dobrá, ale bylo to znát, nebo je to znát na kvalitě. Hodně mě narost pupek, jo, ta kvalita tam není, tvrdost tam není, hodně jsem nabral tuků, ale není to zase tak nic tragického, abych se bál chodit se ženou do bazénu. Nicméně, je to asi 3 týdny, co jsem začal zase cvičit systematicky, začal jsem zařazovat doplňky stravy, začal jsem dodržovat stravu jako takovou, tréninky chodím pravidelně, cvičím obden, s tréninkem vás určitě i seznámím. Příští týden plánuju zařadit už i strongman disciplíny, kdy se chystáme s klukama za Radkem Patákem do Chrudimi a vyzkoušíme si tam něco potrénovat, i když venku je teda zima, teploty pod nulou, ale nevadí, těším se na to, jsem zvědavý, co tam zvednu. Co se týče toho pravidelného tréninku, stravy, některých doplňků, co se týče doplňků, není to nic vážného. Vitamíny, minerály, glutamin a po tréninku protein. S čím vás určitě seznámím v dalších videách. Co se týče toho, váha se mi zvedla na nějakých 149 až 150, takže to jde krásně nahoru. Jsem rád. Můj cíl minimálně těch 155, abych na sezónu měl, ale pokud to půjde dobře, budu nabírat nějakou tu kvalitní hmotu, nebráním se, abych se dostal i těm 160, ale samozřejmě pokud to bude znát na výkonu, nebudu schopný to udejchat, tak to nebudu hrotit za takovou cenu, ale určitě plán takový je. Teďka vám ukážu zhruba, jak vypadal asi můj trénink. Ukážu vám některý videa, jen takový sestřih, jen takový malý záznam, abyste měli představu. Jo, 330. Aha, to jsou libry. A tak moment.
No, mnozí z vás už jste si to určitě spočítali, ale aby to bylo i v kilogramech. Po snídani. 150 gramů. No, je na čem stavět zase. Takhle jsem cvičil, žádný velký váhy, snažil jsem se procvičit celé tělo, nebránil jsem se kruhovým tréninkům, jel jsem víc nižší váhy, což jste viděli, jel jsem i víc opakování, jel jsem stop pauzy, negativní opakování, nebránil jsem se izolovaným cvikům, chodil jsem i na stroje, což v podstatě jsem moc nedělal, ale cvičil jsem všechno, aby si tělo zvyklo, klouby, šlachy, všechno zregenerovalo po těch závodech. Ale teď už jsem jel, jak jsem říkal, na připravený trénink. S tím vás průběhem seznámím, ukážu vám i záběry z nového tréninku. Je to trénink, který se skládá samozřejmě ze základních cviků. Dřepy, benche, mrtvý tahy, přemístění, tlaky na ramena, výrazy, přítahy předklonů, pak do nějaký doplňkový cviky na biceps, na triceps. Všechno to uvidíte. Je to trénink, který je rozdělen do několika fází, kdy jeden týden jedu určitý počet opakování s nižší váhou, pak ubírám opakování, nabírám váhu, zvyšu váhu. Všechno uvidíte. A postupně do toho začnu přiřazovat i disciplíny, trénink disciplín. Na to bude vyhrazen víkend, takže v týdnu posilovna, pondělí, středa, pátek a sobota, neděle bude trénink disciplín. Bude to přizpůsobený asi i počasí, možnosti, kde budu moc trénovat, takže určitě se s tím bude i nějak asi manipulovat, takže buď u Radka, buď tady u mě Vyžďáře, anebo u kluků v Praze. Prostě podle možností, jak to bude skloubit s prací a se vším okolo. Takže tohle asi tak na úvod. Teď vám ještě ukážu
záběry z roku 2015. Tam uvidíte moje sestřih z mých posledních závodů, kterých jsem se toho roku zúčastnil. Uvidíte tam některé výkony, na které budu chtít navázat. Minimálně, abych zvedal, ani ne, abych zvedal to, co uvidíte na videu, ale aby to bylo daleko větší. Chci se vrátit připravený a zvítězit. Vítězit, jak v Čechách, tak se zase ukázat na některých zahraničních závodech a i tam se zkusit dostat na bednu a pořádně využít toho, jak jsem namotivovaný a jak se na to zase těším. Takže to by asi bylo tak pro úvod všechno, je to první video, takový úvodní. Další video bychom mohli stihnout ještě možná do konce roku nebo lehce po novém roce. Uvidíte tam trénink, uvidíte tam nový trénink, uvidíte tam nejspíš trénink disciplín. Některý kluky, který se chystají závodit v příštím roce v amatérech, který se mnou možná budou i nějak připravovat. To ještě uvidíme, jak se domluvíme. Uvidíte tam stravu, uvidíte tam nějakou přípravu jídla, ten můj pohled na to. Samozřejmě, až se budou blížit závody, tak uvidíte třeba týden před závody, jak já to skloubím s tím trénink a s prací. Uvidíte tam nějaký nákupy, což je takový modní, takže ukážu, co si nakupuju já, co jím já, jaký doplňky využívám, jak to mám v tom dnu rozvržený, jak to vypadá, když jsem na cestách, když jezdím po republice, takže asi tak. Mějte se hezky, užívejte Vánoce hlavně v klidu, v pohodě, běžte si mezi tím zacvičit, ale vůbec to nehroťte a po novém roce se do toho pořádně upřete. Fitka budou sice přelidněný asi, jako každoročně, to jsou ty předsevzetí, ale ono to zase opadne trochu, budeme tam mít víc železa pro nás. Takže jo, díky za zhlédnutí, mějte se fajn a budu se těšit u dalšího videa. No i jeszcze! Nie to docenię, na razie będzie przynajmniej dać energii! Będzie liderem! Ale będzie na wrót za chwilę! Pomóżcie Swobodzie! Wielkie brawa! Pierwsze bez meczki zaliczone! Pierwsze meczka bez problemu! Druga! Góra Łukasz! Łapki w górę! Zaliczona! Trzecia! Również dajemy czwartą. Zaleszynce, nie spać! No i jest szansa na pierwszą piątą dziś. Góra Swoboda. I jest! Prowadzi wielkie brawa. I ostatnia. Góra Łukasz, dajcie energii. I pociągnie. Yeah.
teraz zase som chcel povedať, že na palubovke, ale samozrejme na Žilinskom Linkovom námestí a začalo to ide vynikajúco. Ľudka Svoboda, áno, aj tohoto pretekára uvidíte v Enjoy-Klube, opravujem o 22.00, kde vyvážení diváci môžete sa zúčastniť autogramiády týchto silných, najúspešnejších mužov sveta a Európy. No takže dnes bude spotreba pier, pretože keď som sa pozrel na dlane týchto borcov, tak podľa mňa tie pera po každom podpise je jedno praskne. No pneumatika za... No a tuhle tu sbírku se budeme snažit trošku rozšířit. Není to teda samozřejmě všechno. Něco je ještě v jiných místnostech. Něco manželka vyhodila. Něco se rozbilo.